Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na nejlepší filmy podle mě roku 2019. Ano, rok 2019 už brzy končí, nečeká nás žádný nový film, takže si ukážeme top 10 podle mě. Musím říct, že tento rok nevyšly zas tak geniální filmy a tak skvělý, protože když jsem stavil tuhle top 10, tak to bylo hodně těžké. Takže tak. I přesto, že jsem se na rok 2019 a filmy, které nás měly čekat, těšil, tak jsem byl mírně zklamaný. Každopádně, než začne, proč tam nebylo to a to a to, tady vám teď pojedou filmy, které jsem viděl. Takže jo. Ty filmy, které teď projeli, jsou všechny filmy, které jsem za tento rok viděl, takže proto bude žebříček stvořen pouze z těchto filmů. Jako první bych chtěl říct něco málo ke každému filmu, jako třeba to kapitola druhá. Ten film není špatný, ale jednička byla mnohem lepší a proto se semka třeba to nedostalo. Druhý díl Zloby mě třeba absolutně nebavil, taktéž ani Muži v černém, který nevím, nebyli nejlepší, ale to asi tím, že mi vadilo, že tam byl někdo jiný. Poprvé ten film už třeba nikdy vidět znova nechci. Shazam mi přišel strašně skvělej, ale taky tady nebude, protože prostě byly lepší filmy. Captain Marvel mě absolutně nemaví, a to podle mě jeden z nejhorších MCU filmů. Ale chápu, že někomu se líbí. Dark Phoenix je poslední X-Men film a ano, není to nejlepší film, ale svým způsobem to jde. John Wick 3 mě nijak extra neoslovil, ale zase ani neurazil. Rambo 5, neboli Poslední krev, nebylo nic překvapujícího, ale ani nic, to by vás prostě jakože... Byl to nejhorší díl Ramba, ale co čekáme od Ramba? Stáň a zemřeš byl horor, na který jsem se těšil, ale pohořelo to prostě v základech. Dál už toho kecávat nebudu. 10. místo, Terminátor, Temný osud. Možná si říkáte, proč, pokud jste viděli Lucky News 2, tak víte, že na ten film jsem trošku plivel, ale ano, říkal jsem tam, že jsme neviděli nic nového, že jsme neviděli nic extra, ale akce byla dobrá, i přesto, že to nebyli nejlepší Terminátoři, tak mě ten film bavil a byl lepší než spoustu pokračování, jako třeba Rambo 5 už zmiňovaná, nebo třeba Zloba nevyšla, to nebylo, nemělo dobrý pokračování, takže prostě takhle se to tady, podle mě, 10. místo zasloužilo. Jinak už se k tomuhle filmu nějak víc vyjadřovat nebudu. Chci, aby tohle video bylo krátký, takže tady jenom všechny filmy tak nějak zmíním. Na 9. místo jsem dal Pokémon Detektiv Pikachu. Pamatuju si, když jsem byl malý, že jsem vždycky koukal na ty filmy i seriál a těšil jsem se, kdy přijde první hraný film. A mám ho tady. Mně se to líbilo. Animace, provedení, děj, všechno bylo skvělý. Nebyl to vrchol geniality, ale určitě se mi tenhle film líbil víc, než třeba Pat a Matt ve filmu a ostatní tragédie. 8. místo Hobbs and Shaw, Rychlá zběsile. Ano, Rychlá zběsile s vedlejšíma hrdinama, to mě fakt překvapilo, že to dokázalo fungovat a podle mě překvapivě líp než třeba Tokijská jízda 4, 5, 6, 7, 8, než skoro všechny Rychlá zběsile. Podle mě tenhle film dokázal fungovat o hodně líp. Takže určitě mě to překvapilo. Akce zase moc uvalená, ale vtipky šly, akce šla, mně se to líbilo, za mě povedený film. 7. místo Star Wars, Vzestup Skywalkera. Ano, dal jsem ho sem nakonec, když jsem váhal se dát, nedát sem, ale mně se to líbilo. Pro spoustu lidí šekující, proč až tady, musím se přiznat, prvních 6 filmů je fakt super. 7. a 8. mě fakt nebavila. Solo a Rogue One jsou úplně tragédie. 9. nebyla nejhorší. A mně se prostě ta trilogie s Rey a Kylo Renem moc nelíbí. Ale jo, jde to. Není to nic tragického. Je to uzavření na nějakou dobu Star Wars ságy, takže poměrně dobrý. A zpracování bylo fakt skvělý, ale třeba když vyletěl trailer, tak už v tu chvíli jsem si říkal, kam moc to bude. Ale jo, musel jsem na to jít, musel jsem to vidět a neurazilo mě to. 6. místo, Spider-Man Far From Home. Druhý díl Spider-Mana. Nemám ho teda Homecoming, to
Tohle asi taky moc ne. Mysterio je skvělý záporák, ale... Já nevím. Jako... Nebyla to nejlepší Marvelovka, nebyla to nejhorší Marvelovka. Byl to krásný průměr. Musím přiznat, že akce, vtipky, tohle všechno se vydařilo. Ale zároveň mi tam i něco pořád asi chybělo. Já nevím, přišlo mi, že Mysterio byl až moc jasný, že je záporák. A to je trochu škoda. A trochu ty fighty chtěli líp propracovat. Toť k tomu asi vše. Jo, a herecký výkony byly teda hodně dobrý. Pátý místo, animák, jak vycvičit draka. Well, trojka. Nečekal jsem, že by to mohlo být tak dobrý. Ta animace je skvělá, ty vtipky jsou skvělý. Jak vycvičit draka je podle mě jedna z nejlepších animáků. Wow, tak to byl češtinářský geniální. Třeba mě to chytlo víc než Lví král nebo Aladdin, protože je fakt lepší animáky, než když z animáku děláte hraný filmy. Tohle jsem si fakt moc oblíbil a má to velký paralec hore ode mě. A ten děj mě překvapivě bavil víc než dvojka. Čtvrté místo, Frozen 2. Ledové království to opět dokázal. Nasmáli jste se, dostali jste se do děje. Olaf, Sven, všechny tyhle charaktery jsme viděli znova a ještě lepší. Zbožňuju to. Není to jako jednička tak skvělý, ale si myslím to, že si s tím pohráli. Tohle podle mě fakt není pohádka jenom pro holky. Opět musím vypíchnout skvělou animaci a povedený scénky. Všechno se mi strašně líbilo. A jsem rád, že jsem na tom byl, i když teda většinou v tom kině byly holky, ale kamo, to mi nevadilo. Prostě jsem říkal, že to bude super, nasmál jsem se, neselhalo to. I když bych si radši znovu pustil jedničku, tak dvojka je opravdu povedená. Což víme, že ne vždy dopadne dvojka tak dobře jako jednička. Třetí místo zabírají další animák, Toy Story 4. Toy Story je jedna z nejlepších sák, protože všechny díly Toy Story jsou fakt super. Ano, opět vypíchnu skvělou animaci, skvělej dubbing, byl jsem s dubbingem, ano, skvělej děj, skvělou zápletku, nové postavy, skvělé postavy, miluju to. Překvapivě jsem se to oblíbil nejvíc ze všech animáků tento rok. Víc než jak vycítit draka i jak Frozen, ale celkově se tyhle tři animáky strašně moc povedly a proto jsem rozhodoval jenom podle děje a podle toho, jak mě to chytlo a taky jsem počítal s tím, jaké byly minulé díly a nebyly, ale tyhle tři díly byly, tyhle tři filmy by mě strašně moc potěšily jako celek. Na druhém místě Avengers Endgame, já vím, že jste spoustu lidí čekali, že to bude jasný top 1, ale popravdě já byl trochu zklamaný z Endgameu. Trochu mi vadila dílka a trochu mi vadilo, že bylo hned jasný, že Iron Man umře, že Kapitán umře, protože jim končila smlouva, řeklo se to už u Infinity War. Viděli jsme, že se bude cestovat časem, protože Spider-Man se rozplynul a najednou vyletěl trailer na Spider-Man Far From Home. Tohle všechno mě strašně triggerovalo a proto to dávám až na druhé místo, protože už jsem tam nešel s takovým feelingem, jakože to bude... To se mi vydal výborně. Ale well, mně se to fakt líbilo a zaslouží si to nějaký vyšší ohodnocení. Musím přiznat, že ikonické momenty i boje na konci byly fakt povedený, ale i tak to nebylo to nejlepší, co jsme tento rok viděli, i když pro spoustu z vás určitě ano. Konečně jdeme na první místo. Joker. Já tenhle film miluji, v prvních Looky News můžete vidět moji recenzi na to, je to skvělý. Nečekal bych, že někdo dokáže natočit Jokera takhle skvěle. Joaquin Phoenix je podle mě druhý nejlepší Joker. Pokud chcete vědět, kdo je ten nejlepší, mrkněte se na žebříček všech Joker filmů. Pokud si vzpomenu a nebo línej debil, dávám to do popisku videa. Každopádně. U Jokera se mi líbila akce, nebyl se mi ten vývoj postavy, nebyl se mi děj. Té akce tam podle vás možná moc nebylo, podle mě jí tam bylo dost. Nebyla se mi hloubka filmu a vystihnuté postavy. Jak mi praská rty, nemám rád zimu. V zimě mi vždycky praská rty, já to prostě nesnažím. Díky tomuhle všemu mě Joker strašně moc bavil. Tohle byl můj žebříček. Klidně mi váš napište do komentářů. Chápu, že vás možná překvapilo, proč tady nebyla Alita, proč tady nebyl John Wick, já nevím. Prostě všechny filmy, takový ty hodně očekávaný jsem viděl. A tady jsem vypíchl těch 10 nejlepších, možná vás třeba Detektiv Pikachu překvapil,
Ale každý musel být něco jiného a to je ta krása. A to už bude všechno od tohle videjka. My se uvidíme zase jindy. Čau.